Takže, hej Karolino. Maminka, tatínek, modrý, tak. Maminka. Ne, modrý, taky kotři, máme čtyři. Jo, tak vy pojďte sem, na tuhle stranu. Maminka s tatínkem sem. Pojď sem. Ať to mám pořádek. Tak, vy, vaši kmotři jsou, tak, super. Tak, udějte kus od sebe. Tak, super. Já bych věděl vůbec, kdo ke komu patří. Jo. Takže, ten obřad začíná tady. A v tom kostele, až budeme, tak my si v podstatě jenom uděláme slavnostně, protože křest v životě člověka a vašich dětí je velkou událostí. Vy jste dali svým dětem život a nyní budete chtít, aby Pán Bůh dal vašim dětem život věčný. A proto se tady setkáváme. Takže já vás poprosím už o ticho. Nebo dědeček to nenatočí. To jako je 10 hodin a začínáme křížem. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Všichni vás tady co nejsrdečněji vítám v tomhle velkém významném dni vašich dětí. A nejdřív se táží vás, jaké jméno jste se rozhodli dát vašemu dítěti? Oliver. Oliver. A ten je? Tam. Super. Tak si ho hlavně hlídejte, jo? Tak. A co pro svého Olivera žádáte od církve? Co byste chtěli? Křest. Super. Dobře. A jsou tady kmotři. Ptám se vás. 1, 2, 3, 4. No to je kmotru. Jste připraveni rodičům pomáhat? Ano. Ano. A malému Oliverovi ve víře a v životě být na blízku? Ano. Určitě? Určitě. Tak, dobře. A teď se táží vás. Jaké jméno jste se rozhodli dát svému dítěti? Damian. Damian, krásné, jako Oliver, taky moc krásný jména. A co žádáte od církve? Křest. A táží se vás k motru. Kmotr. Tak ještě ke kmotře. Já potom nevím, kde je tatínek, kde je kmotr. Jo, táží se vás k kmotře a kmotro. Jste připraveni rodičům pomáhat se vším v životě i v těžkých chvíli a hlavně malému Damianovi, ten je super, máte hodně děti, tak mě, abyste mě probudili. Jo. Takže mám velkou radost a já vás tady vítám a nebudeme je budit, já jim takhle udělám některé malé požehnání a teď v tichosti půjdeme všichni do kostela. Maminka s tatínkem a s kmotry si sednou do prvních lavic a my všichni dnesky za ně, ať tvoříme krásné společenství. A budeme to říkat. Hej, musíš spravit tady to. Co? Musíš to spravit. Jo. Tak povím. Máš to pro mě? Jo. Kolik jsi to vzal? Dobře, on. Dobře. Já jsem přijel Slovensko. No. Posi, musí tam usnout. To je co? Thank you.